Odborový svaz zdravotnictví a sociální péče se umí o své členy postarat. Dokázal to mnohokrát a naposledy právě v uplynulých týdnech. Chci se vás zeptat, co osobně pro vás znamenalo doplacení covidových odměn do průměru? Znamenalo to pro mě, že se podařilo dosáhnout spravedlnosti a práva. Takže nám to někdy někdo doplatí, v to jsem vůbec nedoufala. Perfektní zpráva, odbory udělali kus práce, zaměstnanci byli spokojení a myslím si, že spoustu zaměstnanců pochopilo, jak jsou odbory důležité. Díky tomu všemu, jak to dopadlo, tak samozřejmě se záchranářům zvedlo sebevědomí s tím, že vědí tedy, že už pokud budou organizováni v odborové organizaci, mají zastání. O co šlo? Náš odborový svaz v roce 2020 a 2021 dohodl s vládou mimořádné odměny pro zdravotníky a další zaměstnance ve zdravotnictví a sociálních službách za jejich obětavou práci ve prospěch pacientů, kteří onemocněli nemocí COVID-19. Při vyplacení covidových odměn ovšem nastal velký problém. Část lidí se svých covidových odměn sice dočkala, ale nebyly jim započítány do průměrné mzdy, což je samozřejmě poškodilo. Odborový svaz od počátku nesouhlasil s tím, že se mimořádné odměny nemají započítat do průměrné mzdy. Vyzval své členy a nakonec se našly 2 záchranářky, které šly do soudního sporu. Oběma záchranářkám byly přiznány náhrady na započítání do průměrné mzdy. V té chvíli se odborový svaz rozhodl, že pomůže i ostatním. Přes 700 záchranářů, členů odborového svazu, se ozvalo, že chtějí svá práva a že chtějí, aby v České republice fungoval právní stát. S pomocí pojišťovny DAS, advokátní kanceláře Dominika Brůhy, jsme v těchto dnech ukončili bezprecedenční spor, který znamená, že zdravotničtí záchranáři a další zdravotníci na zdravotnických záchranných službách obdrží své doplatky. Být v odborech se jednoznačně vyplatí.